Jo, tak už to natáčí. Takže chtěl bych vám představit moje kamarádi v naší nejoblíbenější hospodě. Takže začneme od začátku. Tohle je Zip. On trošku usnul nám tady, no. Tak. Jdeme k dalšímu boxu. Tak tady spí pro změnu Jirka. Řidič z povolání. No. Máme Zuzanku. Taky si tady trošku ustala. No. Dominik si tady lehnul trošičku. Jste zapomněl, že kouří u toho. No a Číňanek nám tu se spínká jako v Alpách, no. No. A pro toho je asi tohleto volné místo, že jo? Samozřejmě, že pro mě.